Moje jméno Natálie Navrátilová a společně s Natálií Konstantinovou jsme tady vytvořili výlohy pro obchod Budoár a teď se vám zkusíme představit. My jsme se s Natálií potkali na Vysoké škole umělecko-průmyslové, kde studujeme v ateliéru produktový design. Produktový design je se designem obor mnoha přesahů a člověk se tam setká s opravdu rozličnými zakázkami. Jednou je to například práce se sklem, jednou je to práce s keramikou, až přesah do architektury a tak. A Umprumka je právě skvělá tím, jak dobrý dílny nabízí, což znamená, že pro nás a pro naši práci je specifická třeba například práce u dřevodílně, kovodílně a tak. Je to proces, kde se člověk pořád něco učí a s každým projektem přichází něco novýho. Tak tohle je jenom fotka z procesu. Já vás prosím o další. Teď na přeskáčku budeme představovat projekty, na kterých jsme pracovali v minulosti. Já teda začnu. Tohle je kolekce Fontán, kterou jsem představila teprve před týdnem na design bloku společně s dalším spolužákem Petrem Vykoukalem. A jedná se teda o zahradní fontány. A naším cílem bylo oslovit zahradní architekty a designéry a vlastně vytvářet ty fontány na míru. Jako úvodní úkol, kterým se student na Umprumce, konkrétně na našem ateliéru, který je veden Michalem Froňkem a Honzou Němečkem, může projít, je například studie přírodniny, která je skvělá právě na to si osahat různý materiály, projít si právě principy zpracování těchto materiálů a z toho vznikly teda tady tyhle objekty čtyři. Je to teda studie vlaského ořechu, který jsem právě zpracovávala z plastu, dřeva, kovu a sádry. Tak tady je ještě detail, jedná to takové abstraktní mísy. Tak tohle jsou výlohy, které vznikly pro značku Erme v Pařížské ulici asi před 4 lety. A to byla úplně moje první zkušenost s výlohami. Tahle značka je specifická tím, že ty výlohy pojímá opravdu skvěle a většinou se snaží oslovit lokální tvůrce. A je to taková malá scénografie. Já jsem konkrétně na téhle výloze jsem pracovala s dalšími třemi spolužáky a jedná se teda o scénografii pohoří, který vzniklo pomocí mostazných drátů. Tohle je můj další projekt, kde jsem zpracovávala interiérové kachle porcelánové, variabilní, kde máte čtyři různé typy, pomocí jich si můžete vyskládat své vlastní poličky v koupelně a svůj vlastní design, na který si můžete například položit ručník a nějaké jako přípravky, šampony. Tady vidíte asi detail té poličky. Tohle je koncept zahradního pítka, které jsem připravovala před 3 lety pro italskou značku Jessy, která se zabývá sanitárním vybavením. A když jsme teda u Jessy, tak já jsem pro tuhle stejnou značku v rámci právě našeho ateliéru D3 na Umprum navrhla tady ty parfémové difuzéry z borosilikátového skla. Tak tohle je kolekce mídlenek, kterou vyrábíme z probarvované pryskyřice a experimentujeme tady s různýma strukturama. A jsou teda k dostání v brněnském obchodu Object Concept Store. Tady tohle teda už můj starší projekt, kde jsem se snažila osvojit nějaký základy pájení a tvorby šperku. Jedná se teda o stříbrný náhrdelník. A tohle teda poslední práce, kterou představíme, a je to moje bakalářka, kterou jsem připravila před rokem. Zadání bylo kůže v interiéru a my jsme měli možnost spolupracovat se skvělým brašnářem Ondřejem Šímou. Takže vznikla tahle věc, a kterou jsme potom mohli vystavit v Pražském domě v Bruselu. Tohle už jsou fotky z procesu naší výroby scenografie pro projdenou s ženskou krásou Budoár. Nalevo teda můžete vidět konkrétně fotku přímo z našeho ateliéru. Napravo už teda detail ze zrealizované výlohy. Jedná se tedy o takovou hravou scénografii, na ní jsou vyobrazené dámské nožky. Hlavní inspirací pro tenhle projekt nám byl pohyb, dámská elegance a taky jsme chtěli využít nepřeberného množství tonovaných punčošek, které právě Budoár nabízí a odprezentovat je tak v celé své kráse. Tady už vidíte nějaké detaily. Naším motivem hlavním bylo trávit se barevnými kroky. Specifické pro naši tvorbu je nějaké měkké tvarování a mám rádi detaily. Přesně tak. Tak, to asi nás všechno, děkujeme za pozornost a tady se asi můžete kouknout třeba na naše další práce nebo
na všechno, co vás zajímá, nebo případně nás kontaktovat.